Dámy a pánové, konec se blíží. Podle našich posledních zpráv dojde k hodině 0 asi za 20 minut. Upřímně doufáme, že máte své blízké blízko. A nyní ještě naposledy aktuální předpověď počasí. Je. Ale jo, tak uprchlí. No nemyslím Míšu, myslím Šárku. Šárka, no tak je líp, už, já už ani nevím, pořád stejně. Já taky nevím, víte, co by bylo nejlepší? Vzít ten její křáp a rozmlátit ho. Pak ji zapřát na poli. Jako, sedí tam 8 let u toho rádia a nic jiného nedělá. Může být vůbec ráda, že je naživu. Všichni můžeme být rádi, že jsme naživu. Souhlasím s Bárou. Víš co? Těšej sestra, abych se za ní podíval. No, přidala jsem ti tam borůvky. Ty máš ráda, ne? No, dík. Pokud se to sníst, odpoledne půjdem pracovat. Aha. Co rádio? Pořád nic? Ne. A co lov? Jo, dobrý, jako vždycky. Pojďte na pole. Jdeme všichni na pole. Krištofe. No. Víš, kolik je potřeba zemědělců na obdělání pole? To fakt nevím. Všichni, co zbyli. Den číslo 2925. Toto je poslední záznam. Rozbila se mi solární nabíječka a dlouho to... Během příštího týdne se budu pohybovat v tom, co zbylo z... ...vlomu. Jestliže někdo zachytí můj signál... Prosím. Přepínám a končí. Prosím, nás spolu. Byli jsme na lovu a málo jsme viděli Jelena.
Právě. Čekám na ticho. Nejsme tu sami. Byli vyschlí. Šárka zachytila signál. Jasně, Šárka. A tentokrát jsem to slyšel i já. Tak na co čekáme? Měli bysme je jít hledat. Je? Jak vůbec víme, že tam někdo je? No a co ty víš? A proč by to někdo dělal právě, že po 8 letech? Ticho! A co když je to volání o pomoc? A co když je to past? No, ale souhlasím s Jančou. Myslím, že bychom to měli risknout, protože ten hlas říkal, že tam bude už jenom týden. Ale lidi, koukejte, já si myslím, že je to nebezpečné. Já prostě nejdu a myslím, že i ostatní jdu. Ano, přesně. Když se objeví signál, tak tady pořád sedíme. Nemůžu to přesně. Děkuju. Děkuju, že mi věříte. Uběhlo víc jak týden. Dochází nám zásoby a na nikoho jsme nenarazili. Takhle už to dál nejde. A co máme jako dělat? Došlo nám už všechno jídlo. A já za to můžu? To ty jsi dopustil, aby všichni naši lovci šli na nějakou pitomou výpravu. Kvůli jedný věci z rádia. Jsou všichni mrtví. Jsou skoro dva týdny. Jak to vůbec můžeš říct? Navíc jsme nešli ani hledat. A to vám všechny poslat na jistou smrt? Zásoby na týden a jsou to dva. Dávno umřeli hlady. Už si to vůbec můžeš připustit. Navíc jsou to lovci. Víš co? Dej se rád sama! Dáj! Odvedu vás na rozcestí a dálně musíte vést vy.
Pak už to neznám. Tyhle končiny mohou být velmi nebezpečné. Celých 8 let pátrám po dalších živých bytostech a když je konečně najdu, tak nemluví. Co vám sakra přilítlo přes nos? No super, aspoň nějaké emoce. Tak co od nás čekáš? Právě nám kamaráda zabili nějaký věci v lomu. Bůh ví, co to bylo. Byli to mutanti. Víc ani vidět nechcete. Vašeho kolegy je mi líto. A co vy dvě? Vy umíte mluvit, odkud pocházíte? Jsme z tábora. Asi 2 týdny cesty odsud. Rodiči nás poslali pár hodin před koncem do krytu a tak jsme si udělali tábor. Pocházím z podobného místa. Akorát v mém případě se všichni pozabíjeli a požrali navzájem jak zvířata. Od té doby jsem stále na cestě. Máte tam demokracii nebo diktaturu? Spíš tu demokracii. Super, tak to se těším. Vraťte se! Vraťte se! Vraťte se! Vraťte se! Co, ty jsi slyšela můj signál? Na podobný signál čekala 8 let. Skoro nikdo jí ale nevěřil. Taky jsem přestal věřit, že nejsem na tomhle světě sám. Máte hodně odvahy, lesní ženy. Třeba lidí na obdělání pole. Všichni, co zbyli. Tušil jsem to.